To, že mě někdo označuje za antivax, je úplný nesmysl. Stačí se podívat na moje texty, které jsem publikoval, kdy dokonce jsem dal návod k tomu, co by se dalo dělat k tomu, abychom motivovali ohrožené skupiny k očkování. Já chápu a podporuji očkování ohrožených skupin proti covidu, aby se snížila právě riziko těžkého průběhu. Já rozhodně nepopírám tato čísla, ale opět dostáváme se k tomu, co jsem říkal předtím. Jsou to děti, které mají oslabenou imunitu, to se ví. A tyto děti, tyto naprosté výjimky, zlomky pro milé dětí, má smysl očkovat. A v tomto, takže, ale nemůžeme očkovat uniformně, globálně všechny naše děti. Souhlasím s vámi, možná jsem to mohl vyjádřit nějakým způsobem líp, ale je to těžké. Jak byste to vyjádřil teď? Tak teď bych řekl, teda drtivou většinu našich dětí nějak neohrožuje. To by bylo o něco přesnější. Ano. Přesto byste se za ta slova neomlouval? Jak říkám, mohl jsem se vyjádřit lépe a pokud to rozumím tomu, že to lze pochopit špatně a omlouvám se těm lidem, kteří z toho mají špatný pocit. Je mi to líto.